Šuba Realty se ukázalo u projektů, které byly už launchované, to znamená, už běžel prodej před 28. únorem, že nedošlo k žádným změnám v rámci cen. Klienti se ptali, samozřejmě koupili jsme nemovitost za 2 miliony dirhamů, za kolik ji teďka můžeme koupit? Odpověď za 2 miliony dirhamů. V tom není jakoby žádný rozdíl. Velcí master developři si tohleto drží, je to i jejich značka. Vlastně klienti, pokud za námi přijdou, tak je to vytvoření vztahu důvěry a my samozřejmě neuděláme to, že v první krizové situaci začneme prodávat všechny ty apartmány o 50% levněji. To absolutně není zvykem, nestalo se to ani během covidu, ani během povodní, ani během ekonomických krizí. Ten developer si drží svůj status a svoji značku. Takže v našem případě nedošlo k výkyvu cen u těch nemovitostí. To, co Šoba nabídla a řekl bych zvolila takovou střední cestu v rámci toho trhu, je právě odpustky registračních poplatků, což jsou v Dubaji 4%.